Jo, tohle to není clickbait, ano, přesně tak. Ve svých 15 letech jsem si koupil iPhone X. Každopádně zdravím všechny mé jméno Handy, já vás jdám u dalšího videa. Dneska mě přišel tenhle ten boj, který stál víc jak můj notebook, jo. Je to fakt nekřesťanský drahá věc, ale než budete mít blbý keci, což je pochopitelný, tak bych chtěl uvíst všechno na pravou míru a tak dále. Každopádně svůj mobil, který jsem měl doteďka, byl iPhone 6s, ale koukněte na to, jak na tom je, jo, úplně rozkřáplej, bohužel už ani nereaguje display, takže bylo na čase sehnat si nový mobil. A ačkoliv to bude znít divně, tak ve svých 15, nebo dalo by se říct, že už 16, protože za dva dny mám narozky, tak tady mám iPhone X a je to můj druhý mobil, který je jakoby jenom a čistě můj. Já vím, že to je divný na vysvětlení, každopádně já jsem vždycky mobily dědil a můj první mobil, ten jsem dostal, jo. A pak jsem vždycky zdědil nějaký. A tohle to je vlastně můj druhý mobil, který je čistě můj. Po 8 letech asi. Protože dědil jsem nějakou Nokia, dědil jsem nějaký Samsung. Ne, třetí mobil. Ještě jeden mobil byl čistě můj. Samsung Ace 1 nebo tak nějak, nevím. To je jedno, to nebudeme rozebírat, každopádně. Proč zrovna iPhone X? Proč zrovna iPhone X? Protože iPhony jsou nejlepší, jsem na ně mega zvyklý. A řekl jsem si, hej, tak když už dosloužil tenhle ten, jo, který navíc není můj, jo, ten jsem měl půjčený a jakmile se opraví to sklíčko, tak jde úplně z mých ruk pryč, tak jsem si říkal, jaký mobil. Docela jsem přemýšlel nad Google Pixel 2, ale pak jsem si řekl, hej, zůstanu už u toho jablka, protože na to jsem mega zvyklý. A když jsem se tak koukal, tak rozdíl mezi osmičkou a tímhle s tím nebyl zas tak moc velký, kromě toho, že tohle je konečně třeba po třech, čtyřech generacích něco trošku inovativního, takže jsem si řekl, hej, čau, vezmu tohle z toho. Normálně bych si to asi jako jen tak nekoupil, ale řekl jsem si, hej, udělám si dárek k narozeninám, jo, dárek za 30 klacků, než se budete ptát, jestli mi to koupili rodiče nebo tak, ne. Kde koukáte na tohle video? Na YouTube. Z YouTube si vydělávám, takže tohle je 100% vlastně z mých videí, takže díky, že na ně koukáte a já si můžu kupovat takovýhle snobárny. Je to poprvé a naposled, aspoň na nějakou hodně dlouhou dobu, co jsem si koupil fakt něco takhle snobskýho, protože bohatě bych si vystačil, kdybych si koupil znova 6S třeba, jo. Ale prostě jsem si řekl, hej, rozšoupnu se poprvé v životě. A jsem nadšenej, ale asi i na hodně dlouhou dobu jsem se rozšoupil. Každopádně, sorry za okecávání, teď už jdeme na ten unboxing, no my to takhle rozděláme. Designed by Apple in California. Tady je ten mobil, co máme tady? Předpokládám, ano. Vítejte, ahoj, bok. A tady máme na výměnu SIM karty a jablečné samolepky, které to všichni potřebujeme, protože bez samolepek od jablka by život neměl šťávu. Pokud na tomhle videjku vypadám nějak divně, tak se za to omlouvám, ale bolí mě docela hlava, protože třeba já teďka jdu maraton, jak jsem poznal vaši matku. Viděl jsem třeba 30 dílů za poslední 24 hodiny. Včera jsem sjel celou první sérii, dneska jsem už v půlce druhý. Každopádně tady máme ten samotný mobil. A jak můžete vidět by the way na mojí hlavě, ano, tohle jsou moje čepice. Čekni, čekuj to logo, jak je geniální. Tuhle čepice si můžete koupit na realgeek.cz, odkaz máte buď v popisku videa, nebo teďka tady nahoře v kartě. Budu moc rád, když se je koupíte, protože myslím si, že jsou fakt vkusný. Už jenom tím, že tam není napsaný nějak moje jméno nebo nějak logo, mám tam prostě jenom svůj znak, takže je můžete nosit normálně do civilu, aniž by někdo poznal, že jste tím podpořili mě, druhýho, možná i prvního nejmrtvějšího youtubera na československé scéně. Každopádně
Tohle je ten mobílek, já už jsem si s ním samozřejmě hrál, ale vypadá mega dobře, vzal jsem tuhle tu Silver edici, čekuji, jak vypadá mega pěkně. A v porovnání s 6S-kem, tam není ani moc velikostní rozdíl, je to asi jenom o pár milimetrů, což je super, protože ten displej je třeba větší jak u pluska. Pak tady máme samozřejmě nějaký stračky jako nabíjecí ten. Docela je škoda, že tam nedali ten rychlo nabíjecí. Já ho sice mám, že jo, ale je to taková, je to trošku škoda, že to tam nedali. A pak tady máme klasicky earpody a nabíjecí, jo, je to nabíjecí kabel, já jsem si myslel, že to bude nějak třeba kabel propojovací s těma sluchátkama, respektive, že to bude třeba redukce, ale ta bude možná ze zadu těch sluchátek a abych pravdu řekl, docela mě mrzí, že na takhle drahý mobil tam toho dali tak málo, to je tak, to snad ani není metrový kabel a navíc pomalej charger. Takže ještě, že mám dvoumetrový kabel a ten rychlý charger. Jo, ještě jsem k tomu koupil tu bezdrátovou nabíječku. A pak tady máme tyhle sluchoše a vypadá, yes, je tady redukce, super. Tak aspoň o jednu věc mám vystaráno. Ale já to asi udělám tak, že si naprosto vypimpím ten svůj setup. Jo, ty sluchátka si samozřejmě rozbalím, protože na tom chci poslouchat teďka něco málo. Ale asi to udělám tak, že si vezmu ty svoje s jackem. Koupím redukci z jacka na lightning port a pak koupím tu redukci, že máte vlastně, že z mobilu jde jeden lightning port do dvou lightning portů, takže to budu moct nabíjet a během toho ji poslouchat a když to budu chtít napojit třeba do notebooku nebo do něčeho jiného, tak prostě jediný co, tak vyndám to z té jack na lightning port redukci, jo, protože nechci být limitovaný na to, že budu u sebe mít sluchátka s lightning portem, který můžu dát vlastně jenom do toho mobilu, jo. Každopádně, samozřejmě to vám dávám takovou menší radu, když si kupujete nějakou takhle drahou věc, snažte se co nejvíc o to chránit před možným rozbitím. Takže mám na tom z přední strany sklo, ještě se podívejte teda na to, jak to vypadá zezadu, je to fakt mega pěkný zezadu, ale je to skleněný, takže hej čau. Dám se to hezky pěkně do černého krytu, asi ještě možná časem čapnu červený, ale teďka tam měl jenom černý. Takhle to teda vypadá. Já to zkusím zapnout, doufám, že nebude žádným způsobem pískat mikrofon na zrcadlovce, protože tenhle mikrofon má tendenci dělat bordel za přítomnosti zaplejch mobilních telefonů. Co jsem se s tím tak hrál třeba 2-3 hodiny, tak je to mega dobrý, má to geniální foťák, je to strašně smooth, je to fakt mega nejvíc super. To Face ID funguje to taky mega dobře, i když je to trošku pomalejší, myslím si, že by to mohli ještě trochu dopilovat. Každopádně vypadá to mega dobře, čekuj. Jo, zapnu si tam třeba Instagram, kam mě můžete všichni dát follow. Jo, čekuj. Prostě Instagram, zaostříš, děkuji. Instagram Hendoslav, dejte mi tam follow, protože tam fotím fotečky a dělám tam dobrý storíčka, dělám tam samý a takovýhle věci. Tohle fakt pochopí jenom, co mě tam sledujou. Ty, co mě tam sledujou, tak nepochopí. A třeba ten notch nahoře mě vůbec nevadí. Ba naopak, myslím si, že to je docela cool a líbí se mi to, jak to mají prostě vymyšlený. A jsem s tím fakt mega spokojený, je to smooth, mám tam už všechny apky nahraný. A to bude asi tak nějak všechno pro tohle video. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, určitě nezapomeňte zanechat like na tomhle z tom videjku. Budu rád třeba za takových 500 lajků, protože tenhle kanál trošku upadá, tak pojďme to trošku hypnout, lidi. Já si myslím, že tohle video to trochu hypne, protože co si budeme říkat, co si budeme namlouvat. 15-16 letý děcko s iPhone X. To je hotovej Viralson. Každopádně vy se teda mějte krásně, uvidíme se snad ještě tenhle ten týden u nějakého dalšího videa. Chtěl bych už zase začít natáčet herní videa. Tady je problém v tom, že sorry, že to protahuji, ale chci vám to prostě říct.
Tady je problém v tom, že ve škole musím zabrat, takže nebude moc času na toho YouTube, na ten YouTube, ale na hlavním kanále pojedu rakety, prostě dvě videa týdně, protože mám teďka tolik placených videí, že bych si rovnou mohl dovolit další ten mobil. Prostě je toho hodně, takže nevím, kdy si konečně najdu jako kompletně čas na tenhle ten kanál, protože chci ho rozjet už od toho února, ale nikdy se na to nenaskytl takový amount času, jaký bych zrovna potřeboval. No nic, nezapomeňte na odběr, pokud jste na tomhle kanále nový, a sdílejte tohle video s kamarádama. Mějte se krásně, uvidíme se snad brzo, nebo na hlavním kanále v pondělí nebo ve čtvrtek, jo. Zatím, čahoj.